Krásný energický den. Krásný energický den. Dneska to bude o bagříku a o klukovi, tak jestli máte děti, tak k tomuto videu je dneska přiveďte. Tak Jeni, co pak to tu máme? Co pak to je? Je to bagr. Myslíš, že to je bagr? Ano. Aha. A co dělá takový bagr? Sklízí sníh. Sklízí sníh? A co má tady vepředu? Co to je? Lopatu. Lopatu myslíš? Pojď se podívat na tu lopatu. Jo, co v ní má? Sníh. Sníh, no jo. A to musí být silný bagřík, viď? Jo. No jo. Kolik unese takový bagřík? Co myslíš? A má kovovou lopatu. Kovovou? Ukáž. A jak se to pozná, že je kovová? No. Musí se takhle zacinkat něčím kovovým. Aha, a ono to pak má takový kovový zvuk? Uh-huh. A víš, kolik unese taková lopata? Jo, asi 7,11,5. 400 kilo, to by uneslo celou vaši třídu ve školce. Představ si, kdybyste se tam teda vešli. A co tady máme dál? Co je? To nemá kola, viď? Co to má? Ne. Co to má? Pásy. To má pásy, no výborně. A co je tady to zelené, Jeničku? To... Co by to mohlo být? To je hydraulika. Jo, to je hydraulika. A co dělá ta hydraulika? Takhle se zvedá nahoru a dolů. Tak bychom to měli asi vyzkoušet, viď? Jo. No. Přijeme ten ovladač. A Jeni, kdo to vymyslel takový... Bagřík, co? Nějaký stavebník. Nějaký stavebník vymyslel takový nakladáč? Mm-hmm. A nebyl to vynálezce? Asi, ano. A jakého znáš vynálezce? Alvu. Vynálezce Alvu, že? To je tvůj nejoblíbenější vynálezce, viď? A tady tohle jsou klouby. To jsou klouby, přesně tak, no. A tady tohle taky jsou klouby. Tam by taky mohly být klouby, tam se možná mažou ty klouby. Tady je taky hydraulika, viď? Ta je vždycky zelená. Jo. A víš, jak se to jmenuje tady ten bagřík? Miniz. Miniz. A Jeni, na co to jezdí takový bagřík? Má to motory? Ano. Nebo motor? Motor. Představ si, to má 3 motory. Mm-hmm. No, jeden motor ovládá jeden pás, druhý motor ovládá druhý pás a třetí motor ovládá tu hydrauliku, aby to mělo sílu a umělo to uzvednout celou vaši školku. A tam to je... A tohle je ovladač, viď? Tady to je ovladač, že? A tam to je ovladač. Tam to je ovladač. A tady? Co je tady toto za značku? To je... Tam by se to mohlo asi zvedat, viď? Celý ten bagřík. Uh-huh. Když je potřeba ho naložit na nákladák. Tak ho půjdeme vyzkoušet, ten bagřík? Jo, půjdeme. Tak honem. Vezmeme tady ten ovladač. Tak. Ukáž, ty ho podržíš. No teda. A tady musíme zmáčknout tlačítko, aby tam začaly blikat zelený světýlka. Tak, tady blikají už zelená světýlka. A pojď, půjdeme spolu tady... Takhle si couvneme. Tak. Tady touhle páčkou se ovládají ty jelena. Aha. Pojďme se podívat, jak to jezdí ten bagřík, viď? Tady dívej, takhle ti půjdeme dozadu. Dozadu bagříček. Tak. Couvá a otočíme ho bagříka. Dívej, takhle ho otočíme. Ten se rychle otáčí, viď? Doda. A jak se mu hrabou kola v tom sněhu, dívej. A teď jde zase k nám, couvne. Hej, zkusíme tohle páčku, jo? Tu ne, ta by bylo, ten by jezdil už pak moc rychle. Zkusíme. Teďka takhle nahneme tu. Jo, on se umí. Tak, nahneme tu lžíci. Počkej, ještě trošičku i tak. Dobře, dobrý. Teď jí dáme dolů tu lžíci. Ne, dolů. Tak. A teď bude hrnout snížek, dívej. Ten hrne snížek, dívej. A jak se na to umí posvítit? Jo, ten má sílu, dívej. A teď to
zvedne ten snížek, tak, ale ještě ho musíme takhle naklopit a zvednout. Joda. A teď se pojedeme dopředu a tam ho vyklopí ten snížek, zajede tam. Jo, tak, ten má velkou sílu, viď? A teď to vysype. Tak. A teďka zase pojede dozadu, viď? To jede dozadu. Musíme to tady trochu uklidit, ten sníh, viď? Musíme ho tady trošku uklidit. Pomůžeme tady uklidit ten sníh. Tak. A teď to zase, tady si to trošičku. Tak. Jo, dáme dolů ten. Tak. A ještě ji musíme trošku naklopit. Naklopit, tak. Dolů ji dáme. Dolů a pojedeme dopředu zase na, ještě dolů. Tak. A nahrneme ten snížek tím bagřikem. No, my to neumíme moc ovládat, viď? Tak. Nahrneme snížek. Super, teď jsme ho nahrnuli. A teď to musíme zvednout. Tak, a ještě to trošku naklopit. Tak. A teď to vysypeme. Viď? Takhle. Musíme to ještě zvednout. Tak. Teď jsme ho vysypali. Jet dozadu tam. Teď a pojedeme dozadu. Výborně, ano. Ty jedeš sám dozadu. Ty jsi šikulka. Se toho nebojíš, toho bagříka? Nebojíš? A dívej, uděláme tanec, je bagřík tanec, dívej, on se tak otočí, dívej. A teďka zatancuje, jo? On teďka zatancuje, dívej. Takhle. Pozor, ať nám neublíží. Ten tančí, ten bagřík, viď? A teď zase na druhou stranu zatančí. Tak. Jak se umí pánečku otáčet. Tak. A jedem do předu. A zase budeme čistit snížek. Teď mu prokluzují kola. Musíme mu trošku pomoct. Tak, teď už má sílu, viď? Teď už má sílu. Tak. Teď se zastavíme a naklopíme tu lžíci, výborně. Tak. Jde. Tak. Teď to vyklopíme. Tak. Počkej. Tak. Dozadu. No a teď jít dozadu. Tak. A Jeni, pojď si to vyzkoušet, pojď, tady když půjdeme, dáme si to tady na ten držák. Tak, tady si takhle nasadíme takovou platformu teďka a na to si budeme moct stoupnout, Jeni. Víš? Tak, počkej, tady to musíme. No tak. 2 hours later. Tak a teď si dokonce tady můžeme stoupnout. Tak si stoupni na bagřík spolu, no a budeme ho ovládat. Tak, trošku se tady takhle otočíme, dobře, pojedeme dozadu, tak a zase se otočíme na druhou stranu. Upsí, ten má sílu, viď, ten bagřík, tak. A jedeme s bagříkem, viď? Tak. Jedeme s bagříkem. A tak, už jsme to tady nabrali. A teď ji trošičku natočíme, tu lžíci, výborně. A teď ji zvedneme nahoru.
Pozor! A popojedeme dopředu. O, pozor, trošku nám to padá. Tak, teďka se to... O, na druhou musíme. Tak, a teď to ještě zvedneme. Tak. Pozor! A, teď jsme spadli. Teď nám to... Na. Šup. Tak, výborně. A teď couvneme dozadu, vidíte, tady tou páčkou. Tak. Tak. Teď jedeme dozadu. Jo, teď jsme museli. Jedeme dozadu. Jo. Není to nebezpečné. Nevím, snad ne. Tak už zase půjdeme z bahříku dolů. Dobře, tak jo. Ale vezmeme ten ovladač, jasný. Měli bychom ho vzít do mycí linky, jo. Protože chudáček tady má snížek, tak ho takhle zhrneme, ten snížek, viď? Z bagříka, no jo. A ještě tady. A ještě tam, tak. Aby byl čistý, viď? A co na něj říkáš na takový bagřík, Jení? Dobrý. Udělá spoustu užitečné práce. A nikomu tady nečoudí, viď? Nesmrdí ani nedělá žádný rámus. Nás skoro nikdo neslyšel, viď? Jak jezdí na baterky a má silné motory, viď? Jo. No teda. A povíš ještě dětem, jak se to ovládá, ten bagřík? Ukážeš jim to? Tady touhle páčkou přijde sem. Dopředu. Dopředu, dozadu. A do boku, viď? Do boku, jovně. A tou druhou páčkou? Tady tohle nahoru. Tady tohle je zas. Tady nahoru. Tohle je taky nahoru. Tohle je dolů. Tam se ovládá ta lžíce, viď? No jo. A líbil by se ti takový bagříček? Aha. No jo, a co bychom s ním dělali? Vrnovali sníh, ale u nás toho sněhu moc není, viď? No jo. No jo. A ty říkal, že toho bagříka si půjčíme. No, teď jsme si ho teďka půjčili. Aha. Aha. No jo. Myslíš, že bychom si ho jako měli půjčit domů? Jo. No a co bychom s ním doma zhrnovali? Zase cihlínu. Přece hlínu na zahradě. No tak to by byl skvělý práce, pomocník, viď? Nebo bychom ho mohli poslat na stavbu. Nebo bychom ho mohli poslat na stavbu, to jo, no. A kde bychom ho nabíjeli? Asi na nabíječce. Doma ze zásuvky, nebo bychom museli jezdit někam na nabíječku? Museli bychom jezdit někam. Ale ne, to by šlo doma ze zásuvky, prosím tě. Aha. Tak to je všechno. Takovéhle šikovné bagříky vymysleli chytré slovenské hlavy a vyrábí je se v Čechách. Viď? Děkujeme Kovaku za to, že nám stroj půjčilo a že nás podpořilo v tvorbě tohoto videa. Mějte krásný den. Ahoj. Ahoj.